dva, jedna, tři. To je ono, to je ono. Pojď. Dráhová cyklistika dětí a mládeže v Plzni má za sebou velmi úspěšnou sezónu. Úspěšná byla především děvčata. Dvakrát jsem musel jít republiky na dráze a jednou na silnici v časovce jednotlivců. No, dosáhla jsem úspěchu, že jsem byla třikrát mistryně České republiky na dráze, třikrát stříbrná a jednou bronzová. Obě mají vysoké cíle, třeba olympiádu. Jasně, plánuju za 4 roky Tokio. To, co se nám povedlo teďka na podzim na mistrovství republiky v dráhových disciplínách, je super výsledek, protože jsme ani s tak dobrýma výsledkama nepočítali u holek, že holky jsou v podstatě svým zaměřením bikerky, jezdí na horských kolech a na tu dráhu si v podstatě jakoby odskočili jenom. Tento týden se cyklisté sešli na velodromu na Slovanech, aby se rozloučili s úspěšnou sezónou. Přišli i jejich rodiče. Rodiče jsou docela pyšní a mají radost samozřejmě. No, pyšný, obrovský. Rádi jsou, že mě mají, že jo, určitě. Trénuju tak 5x týdně, no a o víkendu pak závody, takže docela náročný to je, i skloubit to se školou. No já trénovala hlavně na horský kola a pak mě přemluvili, ať si zkusím dráhu a povedlo se to, takže dobrý, ale příprava je těžká a tak. Už dlouho jsme neměli mezi děvčatama takhle dobrý závodnice s takhle dobrýma výsledkama. Podle trenéra je ale každopádně stále co vylepšovat. Chtěli bychom na té dráze mít větší skupinu, protože se nám trošku nedaří dostat mládežníky na dráhu. Většina těch mladých závodníků jezdí na horských kolech a je to trošku problém, jak ty dráze přitáhnout, což nás mrzí. Z velodromu na Slovanech, Miroslav Sedláček.